Zdravím, tohleto video slouží k objednávkám k šíru na papoušky, protože máte na mě hodně stejných dotazů a já pak musím pořád každému datlovat, a tak jsem si říkala, že bude dobrý, když natočím nějaký video, který vám pak vždycky pošlu, abyste v tom měli trošku jasno. Jo. Hodně si pletete gumové vodítko s provázkem na lítání. Gumové vodítko je součástí kšíru. Když si objednáte kšíry, automaticky k tomu máte gumové vodítko. Dávám ho nejčastěji v černé barvě, protože měli jsme dřív barvy třeba oranžovou, takovou neonovou nebo zelenou, ale zjistili jsme, že ta pevnost tam trošku klesá. Ty černé jsou prostě nejpevnější. Víme z našich zkušeností. A provázek, jo, a teďka to vodítko má teda, je dlouhý těch 1,5 metru, cca. Jeden konec si navlíknete na ruku a druhý konec, tam kde je karabinka, zaháknete za polokroužek na konci kšírku u papouška. Když provázek na lítání, ten si musíte doobjednat, připsat mě to v objednávce, že chcete i provázek na létání. A byla bych ráda, kdybyste to tak jmenovali, protože někdo řekne, já bych chtěla vodítko dlouhý 20 metrů. Ne, to je provázek na lítání a tohle to je vodítko. S vodítkem chodíte prostě jenom na procházky a když ho chcete nechat prolítnout na delší vzdálenost, dokoupíte si provázek a můžete s ním jet. Třeba já jsem jezdila vedle do vesnice na fotbalové hřiště, kde byla vysekaná tráva, aby se ten provázek po zemi nezadrhoval o tu vysokou trávu. Zaháknete si ho. Za to gumový vodítko, jo, ne za kšíry, ale za gumový vodítko je potřeba, aby tam bylo pořád to pružení. A teď ho vlastně můžete nechat prolítnout na 10 metrů plus 1,5 metru, co má vodítko. Trénuje se na tom z bydla na bydlo, že ho posadíte na bydlo, odmotáte si třeba 5 metrů a lákáte ho, choďte vždycky s hladovým papouškem, ne, že mu ho hodně nakrmíte a on potom bude jenom sedět a nebude chtět lítat, a taky nechoďte v těch padných dnech vždycky na večer nebo ráno, protože těm papouškům se v těch teplech nechce nic dělat. Ten provázek na létání má na ruku taky to samý, ten otvor, který si zaháknete, nebo já si ho navlíkám prostě na celý pas a mám volné ruce, neplete se mě v rukách. Tak to je k tomu. A pak ještě bych vám chtěla objasnit kousátka, ty máme velké, střední a malé. Malé, to je ke korelám, pirury, andulky a takový, má průměr 3 cm, střední má 5 a dávám ho k žakům, eklektus a tady ta velikost, a velký má 7 cm a je to spíš těm arám a těm větším papouškům. Tak. Jo, a ještě k malým se dá používat rolnička, která se zavěsí jako ty kousátka za jednu kšandičku a papoušek si s tím hraje nebo kouše do toho kousátka a neničí vám kšíry. Některý papoušci to ale nemají rádi, potom vezmete dvoje kombinačky, odděláte to a dejte mu ho třeba na hraní, nebo ho držte v ruce, nebo si ho noste sebou, dejte mu ho na hraní, prostě, aby si do něj kousal. Tak, to je asi tak všechno a těším se u dalšího videa, třeba navlíkání kšíru. Mějte se.